Chtěli jsme to vrátit, jako to někteří vraveli. Bohužel to se nám nestalo a mě to velmi mrzí. A chcel jsem vyhrát tento pohár. Bylo by to splněný cíl, ale bohužel. Predlžení jsme si myslím, že dost zažili v dost zápasoch. A nevím, kde nastala ta chyba. Bohužel jsme to nezvládli a rozhodují detaily v té zápase. A očividně to aj dneska asi rozhodlo. Tak doufám, že se ponaučíme z tohto zápasu a doufám, že do nedělu je důležitý zápas. Je tam dost času, takže doufám, že se čo nejlepší připravíme a že ho zvládneme. Nevím popravdě, kde nastala ta chyba, kde byl možno ten detail, který možno rozhodl, ale situace v podstatě jednoduchá. Všechno to začalo autem, hej, a mali jsme pokrytých hráčů a zrazu přišel center, hlavička, byl gól a my si to rozobereme v šatni a musíme se z toho ponaučit, lebo myslím si, že by se to nemalo stávat, hlavně nám. Myslím si, že jsme kvalitní tým a bože, a teraz už to nezmeníme a soustředíme se na ligu. Fantastická atmosféra na finále a já ďakujem našim fanoušikům, že přišli. Počul jsem, že to je rekordná takáto návštěvnost aj na vonkajšom, takže to je super. Bohužel jsme ich nepotešili, těch fanoušikov, chceli jsme to vyhrať, bohužel to se nestalo, ale doufám, že nás budou podporovat i naďalej a soustředíme se na ligu.